Bylo to na jaře. Nebe bylo blankitné, hluboké, daleké. Znáte jarní oblohu? Když si člověk lehne někam do trávy, založí si ruce za hlavu a zahledí se do ní? Ach. Zkrátka, bylo to na jaře. Okolo mne se pole odávalo lásce. Šeptalo. Líbalo se. S kým? S oblohou. S větrem, se sluncem. Šířila se vůně růstu. Zrodu štěstí, pohybu i života. Zkrátka, bylo to na jaře. A já jsem se vezl k hranici.